10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Co si myslí třídní, když vchází do třídy a nese písemky? Teď královnou jsem já. Co si myslíme, když doneseme falešnou omluvenku? A kdy konečně přestaneme nosit falešné omluvenky? Na co myslí učitel, když vyvolává k tabuli? Pojď sem, nech se s tebou zblížím, pojď sem, já ti neublížím, pojď sem, já tě nezbijem. Na co žák myslí, když je vyvolán ke zkoušení? Proč právě já? Proč právě já? Co řekneme u zkoušení, když nic neumíme? Pětku ne, já jsem v tom nevině, tak prosím pětku ne. Tak prosím, pětku ne. Ne, pětku ne, běda jsem ztracený, táta se rozlobí, se zbudnu trestaný. Na co myslíme, když učitelka zadává neočekávaný test? Jak můžeš bejt tak krutá? Co pak nemáš kouska citu v těle? Co si říkáme, když máme před sebou písemku a nic nevíme? Jsem dysgrafik, fik a dyslektik. Jsem dysgrafik a dyslektik, tik, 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 tik. Co si myslíme o taháku? Ty jsi mého nebe hvězdou zářící, jsi mého světa sopkou bouřící. Jsi motýlkem, co životem mým létá. Na co učitelé myslí, když musí opravovat kupu písemek? Dlouhá noc, dlouhá noc. A právě nám teď dlouhá noc začíná. Na co se těšíme o velké přestávce? Co říkáme, když nestíháme zapisovat? Zpomaň, máš prý vysokou rychlost, vnímám ju len šestým zmyslom, mám zavrat. Na co myslíme v pátek ve škole? Já tak rád trsám, trsám, já tak rád trsám, trsám, ty tak rád. Já tak rád trsám, trsám, já tak rád trsám, trsám, já tak rád trsám, trsám, ty tak rád. Já tak rád trsám, trsám. Náš odchod ze školy. Co říkáme rodičům, když se nám nechce do školy? Včera z večera mor a cholera napadli mě páni. Co si říkáme, když nás chytne školník bez přezůvek? Jdou po mně, jdou, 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 na každém rohu mají fotku mou. Kdyby mě chytli, jo, byl by ring. Má jako v pytli je v celách Sing Sing. Co si zpívá učitelka němčiny? Für immer jung, ein Leben lang für immer jung. Du musst dich an die schöne Zeit erinnern, denn nichts ist für immer. Für immer jung. Jak si rodiče představují naší budoucnost? Promovaní inženýři, sinus, cosinus, desky, píva, promovaní inženýři. Jak se chystáme na maturitu? Pohoda, klídek a tabáček,
půl dne noviny číst a pak cigárom, pohoda, klídek, leháro. Čím nám rodiče vyhrožují, když neuděláme maturitu? Ulice je krásný dom, vstupme doň. Co zaspíváme učitelům, když nám pomůžou u maturity? Co budeme říkat, když neodmaturujeme? Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Chceš, abychom trpěli? Kdy uděláme maturitu? Za spoustu dní, možná za spoustu let, až se mi rozední. Ale my tu maturitu stejně všichni uděláme, protože... Ty je neslyšíš, jsou všude kolem, i když třeba spíš.